Milan Kadlec, Dukla Praha. Čau, Milane. Ahoj, dobrý den. Prosím tě, chtěl bych si s tebou popovídat jako největší talent nebo jeden z největších talentů tohohle roku, co se nám tady zjevil. Kolik máš medailí z mistrovství světa a mistrovství z Evropy? Mám 3 medaile, jednu z mistrovství světa a 2 z mistrovství Evropy. Z mistrovství světa v Madison? Madison. A mistrovství Evropy Scratch a? Mistrovství Evropy je bodovačka a Madison taky. Tak to jsem se splet. Kolik hodin týdně trénuješ? Je to okolo, v té zimě to je víc, to je okolo 24 týdně, 20-24. Jak to zvládáš ze školou? Je to těžký. Opravdě vlastně občas chodím i ze školy na odpolední hodiny, protože nestíhám tréninky. A vlastně přijdu ze školy, jdu na kolo a občas se podívám i na školu, co třeba stihnu, nějaký testy, učím se a tak jdu spát a takhle znova. Jak to plánuješ teďka, když podepsal s development týmem DSM, jak budeš zvládat poslední rok ve škole? Vlastně já už jsem vlastně v týmu řekl, že bych chtěl vlastně dostudovat tady v Česku, takže oni s tím jako neměli problém, že jako určitě není problém jako bydlet tady v Praze a dodělat školu. Ale že pak by asi chtěl, aby jsem u nich bydlel na nějak jako aspoň měsíc, pár měsíců a byl u nich, no. Takže až dodělám školu, tak bych se tam chtěl podívat. A jsi spíš takový ten domácí typ nebo do světa? Doma nejlíp, že jo. Ale jako nevadí mi být jako někde v cizině, to určitě skvělý. Podívat se na nějaký památky, zážitky a tak. Máš nějaký sport, který by tě bavil kromě kola, si děláš nebo třeba eventuálně bys chtěl? Já jsem hrál hokej dřív, asi 7 let, 8 let. A jako baví mě třeba florbal dost. Jako, prostě jako, když občas hrajeme škole florbal, tak jako se určitě rád zahraju. To mě docela baví, no. A v rámci přípravy hraješ hokej? Máme naplánovaný nějaký tréninky hokejový, jako s Duklou. A jako jo, taky hrajem hokej. Hele, tvá historie na dráze, to už jsme tady trošku probrali. Co říkáš na Ganovu stíhačku 359.6? Je to docela, jako myslím si, že dost rychlý, spíš hodně rychlý. Já jsem vlastně včera na tréninku jsem zkoušel 4 kilometry a jako pár vteřin jsem od něj dostal, ale je to fakt rychlý, no, 4. Za kolik jsi jel? To už nevím, 3.40. Vlastně to je čtvrtý trénink, vlastně to jsem začal, to 3.40, tak vlastně snad dobrý, jako myslím si začátek sezóny. Asi přijdou v tom životě nějaký změny v tréninku a v přístupu k závodění. Jak to plánuješ s dráhou skloubit? Tak já jsem vlastně v týmu oznámil, že vlastně budu jezdit dráhu a vlastně oni mají silniční program, který mi posílají, já jim posílám dráhovej. Oni z toho udělají nějaký kompromis, kterou mi pošlou a podle toho vlastně trénu. Nejde vlastně trénovat jenom podle dráhy, vlastně, takže já mám nějaký dráhovej cíl vlastně a to je mistrovství Evropy v únoru, na kterou vlastně bych se chtěl připravit na dráze. A pak jako samozřejmě mistrovství České republiky, ale to asi v té zimě jako jinak než na té dráze jinak nejde, protože máme dost tréninku na dráze, jako úterý, středa a pak čas na silnici, takže si myslím, že ty dva dny v týdnu ty dráze jdou obětovat vůči té dráhové cyklistice a myslím, že to takhle vychází dobře. Specializaci by si chtěl nechat to, co doteď, jo? Asi silnici bych chtěl zůstat. Do DSM odchází ještě Adam Seman, jste kamarádi? Jo, určitě. Bavíme se spolu, je to dobrý kámoš. Takže máš radost, že tam nebudeš sám? Jo, určitě, jsem rád, že tam vlastně nebudu sám, vlastně jediný v Česku. Je tam vlastně Pavel Bittner, takže vlastně s tím se taky něco jako popovídám občas, když se moc nevidíme. A jako jsem rád, že tam nejsem sám. No. Co ti poradil Pavel Bittner? Vlastně my se vydáme vlastně akorát na závodech a tak občas něco k závodu jako a tak. On to zvládl velice rychle, ten přechod mezi profíky? On to měl vlastně rok a půl, by se dalo říct, myslím, a hned byl ve World Touru. Což doufám, že jsem taky poštěstí. Takže nějaký tvůj cíl je prostě dostat se do World Tour co nejdřív, nebo nespěcháš, ne? Vlastně já už vlastně ten World Tour mám podepsaný, vlastně třetím rokem. A doufám, že mi to, že já mám takovou podmínku, že když vlastně budu připravený, by se dalo říct, na World Tour, tak tam vlastně budu, což je potom roku a půl, takže doufám, že budu připravený. Co máš za takovej svůj silniční sen? Určitě bych chtěl vyhrát nějakou klasiku.
jako je třeba Flandry. Když se díváš třeba na tu svou kariéru, co jsi dal doteď, lituješ něčeho, že jsi to třeba neudělal jinak? No, jako nějaké chybky tam jsou, jako že třeba na mistrovství Evropy, bodovažce nebo i na světě jsem udělal pár chyb, které mě vlastně stály dost míst, takže si myslím, že jako pár chyb, který se jde určitě poučit, to spíš bylo akorát prostě blbosti to byly. Ale jinak jako jinak fundamentálně jsi spokojený s tím, jak tvá kariéra určitě postupovala, kam to došlo. Mm-hmm. I kromě tvýho otce ještě někdo, kdo by byl tak zásadní v té sportovní kariéře tvojí, o kom třeba nevíme? No asi určitě jako rodiče i máme určitě, táta. No a rozhodně Petr Hejhal, ten vlastně mě trénoval už odmala. Vlastně na kadetů, kdy jsem vlastně už začínal posledním rokem vyhrávat. A Lukáš Tun, který mě vlastně trénoval doteď. Takže se tady těm dvou trenérům chtěl ještě poděkovat. A těší se na takový ten, pravděpodobně to bude změna, že jo? Budete mít podporu světového týmu, tak by se ti mohla zlepšit časovka a takové to věnování se posedu a máš už něco za sebou, nebo? Minulý týden jsem byl v Holandsku, takže tam jsme dělali vlastně bike fitting, jak na silniční kolo, tak na časovkářský. A myslím si, že ty posady mi docela sedí. A doufám, že tu časovku docela vylepším tenhle rok. Tak s motoršem jsi spokojený, jo? Na příští rok, když se ti to, jo? Určitě, ty kola jsou skvělý, no. Ten novej Scott je jako fakt krásný. A máš nějakou třeba vyloženě oblíbenou značku, nemusí to být ani nový kolo, kterou máš fakt jako rád, víc než ostatní? A tak asi Pinarello jezdím docela jako dlouho, takže si myslím, že to Pinarello mám jako rád, no. Co je tvůj oblíbený film? No, spíš to jsou jako seriály než filmy, ale jako baví mě Rychlá zběsila. Jo, Občanský průkaz mě docela baví, to je takový dobrý film, přijde. Co posloucháš za hudbu? Většinou je to nějaký rap. Do rapu jdeš, jo? A co konkrétně? Jako, chcete umělce? No jasně. Tak já nevím, Eminem. Ty už jsi starý borec, starý jak já. A dobrý jako. A jsi spíš jako konzument, nebo to vyhledáváš, tu hudbu? Jako občas si poslechnu prostě to, co mi si jen tak hodím do playlistu, ale občas si jako vyhledám něco. Určitě jako, když jako chci najít nějakou hudbu třeba na nějaký tréninky, tak si to určitě vyhledávám, nebo na nějaký volný poslech, tak si prostě najdu nějakého umělce a od něj hledám pár skladeb, který se mi líbí. Na čím tak přemýšlíš, když trénuješ třeba dlouhý tréninky, jako takový ten nějaký nájezd toho základu a jedeš sám, na čím přemýšlíš? No tak většinou tak jako o životě, no, nebo když je to takový vlastně už rychlejší trénink, tak vlastně si představuju, že chci něco vyhrát, něco takového, že vyhrávám, což mě motivuje k tomu. Takže sníš si trochu, jo? No, vlastně. No tak zatím se ti to daří, hele, tak pokračuj, hele. Prostě, co bys mě poradil? Mě prostě vždycky, když jdu do kopce, mě bolej nohy, hele. Nemáš nějakou radu? No, tak do toho kopce asi potřeba trénovat. Nemáš něco lepšího? Třeba zhubnout ještě. Ježišmarja, tak to je úplně to jsi neměl říkat. Kolik vážíš, prosím tě? Kolem 63, tak on. A vejška kolem 1,82 m? 75. No. 75? Fakt? Jsi lehký. No, teď po té sezóně to takový jsem zase trošku zhubl, když jsem začal trénovat, jako pár kilo. Ale jinak jako... A hlídáš si to? Jo, jako hlídám se to, no, by jsem jako neměl nějaký obrovský výkyvy vah. To znamená, ty když přijdeš třeba domů, děláš si večeři, děláš si ji sám, nebo ti dělá mamka, nebo? Tak občas ji dělám sám a občas jako třeba brácha nebo táta. A to řešíš jako kolik čeho sníš? Nebo, jo, to určitě ne, to, jako váhu určitě jako nějak nehlídám, no, jako jídla. Takže tvých, jako vlastně těch 63, když trénuješ prostě, tak to nějak máš a... Tak určitě, když nějaký soustřední, tak se to třeba pohybuje o kilo míň, že jo, než se to srovná. Nebo když nějaký fakt těžký trénink v teplu, tak jako přijdeš jako na váhu a jsi úplně lehkej, takže jako určitě to nejde soudit podle toho, že si večer stupneš na váhu nebo ráno, ale spíš prostě mít nějaký průměrné hodnoty třeba za týden a to nějak jako koukat na to. Tak jo, tak co ti daří. Čau. Děkuju.